To je ono, ano! Fašák! Výborně! Výborně, to je dobře! Ano! Výborně, to je dobře, ano! Ano, fašák! To je dobře, to je výborně. Fašák je to, ano, drr. To je dobře, to je výborně, ano, ano. A nic. To je dobře! Výborně! To je paša! Tak, to je dobře, ale odstaň! Tak, to je ono, ano! To je dobře! Paša, ano, tak, to je ono. Výborně. Jsi paša. Vení. Ano. Ust. Ano, to je dobře.